Motýly patří do řádu hmyzu s proměnnou dokonalou. Nejenom, že vypadají krásně, jsou to opylovači a bioindikátory stavu životního prostředí. Jejich tělo je segmentováno na hlavu, ruce 3 páry nohou a zadeček. Mají 2 typické páry blanitých křídel, které jsou pokryté mikroskopickými šupinkami. Tyto šupinky odráží specifické spektrum světla a tak se nám zdají být barevné. Dalším znakem je spirálovitě stočený sosák, určený k sání tekuté potravy. Životní cyklus zahrnuje standardně 4 stádia. Vajíčko, larvu, které jinak říkáme housenka, kuklu a dospělce. Housenky jsou primárně bíložravé a během růstu procházejí několika svlékáními. Motýly se orientují pomocí složených očí a tykadel, která fungují jako čichové a hmatové orgány. Řád motýlů ještě rozlišujeme na denní motýly, kteří mají typické pestré zbarvení, a noční motýly, označovanými jako můry, kteří volí spíše maskovací zbarvení. První exemplář je mol šatní. Jeho larvy mají schopnost strávit keratin, který je obsažen ve vlně, kůži a textilích, a proto dokáží způsobit tzv. Holožír, což je úplné zničení textilního, vlněného nebo živočišného materiálu. Dále máme skvrnopásníka angreštového. Larvy tohoto nočního motýla vypadají jako ptačí trus, aby unikly predátorům. Pohybují se charakteristickým pídělkovitým způsobem. Mezi běláskovité řadíme středně velké denní motýly, jako je bělásek zelený. Ten je znám svou vysokou migrační schopností a dravostí housenek, které při přemnožení způsobují holožíry na brukvovitých rostlinách. Žluťásek řešetlákový je rekordmanem v délce života. Dospělec žije až 11 měsíců. Jako jeden z mála u nás přezimuje. Mraky přečkává v úkrytech díky vlastní nemrznoucí směsi vtělních tekutinách. Modrásek tolisový je denní motýl z čeledí modráskovitých. Samci mají modravě fialová křídla, samičky jsou hnědé. Vyskytuje se na Moravě přes Rakousko až po Balkánský poloostrov. Vajíčka klade na květy rostlin, kterými se živí larvy. Je také dvougenerační motýl. V teplých oblastech však může mít i 3 generace za rok. Babočka paví oko. Má na křídlech skvrny připomínající oči, od toho paví oko. Vajíčka klade na spodní strany listů. Housenky se převážně živí kopřivou a chmelem. Je to dvougenerační motýl. Má první generaci na jaře a druhou na podzim. Babočka admirál je jeden z největších motýlů u nás v Česku. Jeho rozpětí křídel činí 5 až 6 cm. Žije na loukách, okrajích lesů a v zahradách. Vajíčka klade na kopřivy. Babočka osiková obývá mírnou zónu Evropy, Asie a Severní Ameriky. Obývá v listnatých lesech, kde samci zakládají teritoria. Housenky se živí listy břízy, osiky nebo vrby. Otakárek feniklový má typickou žluto-černou barvu křídel s červenými sluncemi. Žije po téměř celé Evropě, převážně na loukách, polích nebo zahradách. Při ohrožení vylučuje páchnoucí výměšek. Je feniklový proto, že jeho larvy jedí hlavně fenikl.
Jason červenooký má bílo-průsvitná křídla s červenými očky. Žije v horách a podhorských oblastech. V Česku je vzácný a světově silně ohrožený druh. Martináč atlas patří mezi největší motýly na světě. Jeho rozpětí křídel je 20 až 25 cm. Žije v jihovýchodní Asii, hlavně v tropických oblastech. Dospělec žije jen 1 až 2 týdny, protože mu zarůstá sosák. Monarcha stěhovavý má oranžovo-černá křídla s bílými léčkami. Vyskytuje se v Severní Americe a Austrálii. Je velice známý tím, že podniká dlouhé migrační vlny, dlouhé až tisíce kilometrů do Mexika. A tady máte video, nevím, pusťte si to, já na to nemám čas. Lišaj smrtihlav je velká noční můra. Na hrudi má obrazec připomínající lebku. Žije v Evropě, Africe a části Asie. Dospělci umí částečně napodobit pach včel a živit se médem z úlů. Při ohrožení pískají. Byli spojováni i s různými pověrami ve středověké Evropě. Lišaj vrbkový je noční motýl. Obývá celou Evropu i část Asie. Má růžové a olivově žluto-zelené zbarvení. Housenky se hlavně živí vrbou a vinnou révou. Můra gama se vyskytuje po celé Evropě a severní Africe. Na okrajích křídel má zlatou skvrnu. Při přemnožení ničí úrodu hrachu, řepu a brambor. Bekyně mniška je noční motýl a je považován za škůdce. Jeho housenky při přemnožení způsobují kalamitní holožíry. Vyskytuje se od Španělska po Japonsko a preferuje jehličnaté lesy. Bouřec morušový je nejvíce využívaný a domestikovaný noční motýl. Původně pochází z Číny, ale kvůli jeho schopnosti tvořit si kokon z hedvábí je rozšířen do většiny světa. Žije a chová se na morušovnících pro jeho hedvábí. Chovu se říká serikultura. Děkujeme za pozornost.